Se ztrátou ve výši 1 milionu 400 tisíc korun skončilo hospodaření Sokolovské městské společnosti Správa sportovních zařízení za loňský rok. Vedení místní radnice je ale s ekonomickým výsledkem organizace spravující areál Baníku přesto spokojeno. Proti ztrátě přes 3 miliony v předchozím roce je teď 1,4, to je výborný výsledek. Radnice považuje za pozitivum nejen to, že se společnost postupně přibližuje k vyrovnanému hospodaření, ale především pak neustále se zlepšující stav sportovního areálu. Většina peněz, které město správě dává, je totiž investována do oprav z minulosti zanedbaných sportovišť a budov. V době, kdy provozoval Baník Sokolov tento areál, tak většinou ty peníze, které město do toho dávalo, šlo většina těch peněz do funkce sportovních organizací, ale do údržby a oprav velmi málo. Zatímco v loňském roce město správě sportovních zařízení přispělo na její činnost a pokrytí ztráty z roku 2000 částkou přesahující 9 milionů korun, letos se tento příspěvek sníží na necelých 7 milionů.